Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice luxusu, výjimečných materiálů a nádherných doplňků. Pojďme se rovnou podívat, co je tady za mnou, protože je to hedvábí. Hedvábí v zimě hřeje a v létě chladí, což jsou mimořádné vlastnosti tohoto uchvatného materiálu, o kterém si samozřejmě v tomto pořadu povíme víc, ale v tuto chvíli zaměřme pozornost na to, kdo všechno může nosit hedvábný šátek. A klišé říká, že se jedná pouze o elegantní styl, o okázalý styl, o mimořádně luxusní styly. Osobně si myslím, že hedvábí lze nakombinovat i do jiných kombinací, například s mekinou, s nylonovou vestou, s úplety, na úplně každodenní nošení. Například z kabáty je hedvábí velmi, velmi krásné, ale o tom později. V tuto chvíli se teď pustíme video, na kterém si ukážeme základní úvaz, to znamená základ všech úvazů, když chcete, aby vám šátek držel, aby neklouzal a aby prostě plnil účel nejenom zdobit, ale také hřát. Na videu jste viděli základní úvaz, který je velice vhodný právě, když vlastníte velký šátek, třeba 110 na 110 a potřebujete ho nějakým způsobem zmenšit, trošičku zkrotit. Tyto šátky před chvilinkou jsem měla na sobě právě také udělaný tento úvaz. On je více hladký, více přilne k tomu krku. Ale když potom chcete třeba něco více casual, nechcete úplně, není vám třeba i příjemné ten šátek mít až tak na krku, tak je potom velice vhodné u těch menších šátků 53 na 53 udělat u vás takzvaně, já jim říkám na piráta, prostě vezmete, trošičku ho zdrcnete, ať je menší, jo, takže nevážeme ho takto, ale trošičku ho jakoby přitáhneme a dáme ho na krk, zavážeme vzadu, nebo můžete jít ještě dopředu, ale v tom případě bude potřeba trošičku to přitáhnout. A jak říkám, ne každý to má rád. Takže já si to dávám takto dovnitř a opět nám to vyplňuje party u toho krku a vlastně doplní to ten spadlý rolák. O čem chci tady hovořit je, že ne každého napadne dát do spadlého roláku šátek a přitom to tam dodá tu designovou tečku. Můžete ten rolák vlastně různě měnit. Místo šperků dáte šátek a uděláte velkou parádu, protože pak změníte například náramek, hodinky, boty, kabelku, to už je úplně jedno. Kde bude třeba odstín té barvičky z toho šátku a najednou se vám to propojí a bude to ta harmonie. Proto doplňky dotvářejí celek jsou velmi důležité a šátky jsou často opomíjené. O co tady jde ještě z praktického hlediska? Tak já nevím, jestli to znáte, ale když já mám nylonovou bundu nebo vestu, nosím make-up, nebo i když teda ten make-up nemám, tak stále moje pleť pracuje a když máte ten límeček úplně u té brady, tak se mi stává, že tady buď máte make-up, anebo tady máte takové jakoby mastné kolo z té pleti. Po týdnu, někdo to má po třech dnech, někdo to má hned. Spousta žen to řeší tak, že se dá obrovské šály, které tady jako navrství a přidají vám takzvané třetí poprsí. Vlastně ta postava nejde tak vidět a ono, když si kupujete například tuto vyštíhlenou vestu, tak myslím, že základem toho, proč si ji jako kupuju, je, aby vynikla ta silueta. Ženy, které mají větší poprsí, opět, čím víc si toho tady nahoru předáte, tím budete vypadat mohutněji. Takže, jestliže jste se někde poznali teď v tuto chvíli, tak zadržte a zkuste přemýšlet jinak. Zkuste si do toho roláku, do té nylonové vesty nebo kamkoliv vložit tento hedvábný šátek, který si uvážete takhle, jako jak ho mám já trošičku volněji. A když mi tu vestu vlastně budeme zapínat a fakt jako bude zima, budeme ji chtít zapnout až ke krku, tak v tuto chvíli já špiním šátek, který je ale z hedvábí. A hedvábí má ty vlastnosti, že ty přírodní materiály mají samočistící schopnost. Takže nejenom, že šátek vyberete mnohem líp než vestu, nebo jenom ten límec, že tam někde drhnete nad umyvadlem rychle, abyste prostě vypadala dobře, ale oni svým způsobem
všechno tohle to absorbují, vyčistí a funguje to úplně jinak, než kdybyste si tam dala polyesterový šátek. Nejenom, že ten pocit z toho, když kolem obličeje máte hedvábí, je jiný, ale i ty vlastnosti, té hřejivosti a právě toho samočistícího způsobu je vlastně top, top, top. Takže proč investovat do šátku z hedvábí je asi všem teď úplně jasné, protože prostě je to úplně diametrálně jinde, než byste si mysleli. Tohle je použití šátku za mě z ryze funkčního hlediska. To znamená, nejenom, že jako zdobíme, ale vlastně to dává smysl. Neušpiníme si ten padlý rulák, že bychom si jako strkali ten rulák takhle, teď to zapínali a v práci zjistili, že tady máme krásnou ozdobu v podobě třeba make-upu na roláku. Ten šátek si můžete nechat na krku celý den, ale můžete ho samozřejmě v práci sundat a třeba ho použít na ruku. To si za chviličku ukážeme. Ale co jsem vám chtěla říct o těch spadlých rolácích? Konečně se nám vrátili do mody. Já 7 let poslouchám, že toužíte po spadlých rolácích, že nechcete ty škrtící na krk. Konečně jsou tady. Kousek buď ze zapsu, co mám na sobě já, anebo kousek, kde je vlna, je oversize. Je to nádherná pudrová růžová, takže vy léta na druhé straně letní typy žen, já sejte, protože to je vaše barva, nádherná, překrásná. A je tam teda ten spadlý rolák, kde už vidíte, že těch možností a kombinací v těch malých šátcích je hodně. A teď jsem řekla jednu věc v malých šátcích. Nedávejte tam, prosím vás, tyto dlouhé patří k čískám, k koženým bundám, do kabátů, ale rozhodně ne do tady těchto roláků, protože tam by opět ten materiál, i když je jemný, nabil na objemu a zase už by vám ten krk vlastně nešel vůbec vidět, vůbec by nevynikla silueta. Takže roláky, tento one size, to znamená jedna velikost, je trošku naddimenzovaný, vejde se do něj velikost od 34 do 44, na každé z vás bude vypadat právě tak, jak má vypadat, to znamená 34 bude mít velký svetr, klidně k legínám, protože když budete menší postavy, tak samozřejmě ten roláček bude trošku delší. Ve 44 samozřejmě ten rulák bude spíše poloproštíhlený a bude vám zase, dá se říct, lichotit mnohem víc, než kdyby byl oversize. Takže z toho důvodu je tady jedna velikost. No a pak tady máme sestřičku druhou barvu a my jsme to takto propojili s zapsovou sukní, protože když se na ní podíváte zblízka, tak tam je kombinace šifonu s gumou v pase, velké pohodlí, no a kohoutí stopa v zapudrované camel lososovém odstínu s takovou cihlovou barvečkou. To jsou barvy podzimu, které když takhle spojíte dohromady, tak mě je moc dobře, protože to je nádherná kombinace. A tuto barvu, kdybych vám měla přiblížit, tak je to takový jemnější camel odstín s takovým pudrovým nádechem. Takže je to teplá barva, ale vyjemněná, žádnou ostrost v ní nehledejte. A my se pojďme podívat na to, jak jsme kombinovali kolekce značky Tova a Zap spolu s šátky a určitě se koukněte, jak to slušelo kolegyňkám. Oh,
A už nás jistě znáte a víte, že nás baví hra těch šátků úplně všude. Jedna z možností, jak nosit šátek, je jako ozdoba místo náramku. Opět apeluji, musíte koupit tyhle ty menší, tak abyste vám vešly na tu ruku, ty velké byste prostě neomotali, to je jasné. Takže tady ty menší hrajou prim a dotváří celkový look, takže toto za mě je úplně skvostná záležitost, jak si pohrát s doplňkem ještě trošku jinak. A nebo si doplňkem dozdobíme kabelku. Víte, třeba vás už vaše kabelka nudí, ale prostě si nechcete pořizovat novou, protože je kožená, je třeba klasicky černá a vy si říkáte, no, už by to chtělo změnu, ale prostě je to kůže, chci si ji nechat, mám ji ráda. Tak zkuste ozdobit lehounce šátkem, ono tam dodá tomu celku trošičku něco jinak, je to prostě velmi snadné, jenom omotáte. Další možnost je samozřejmě omotat se třeba i ručku, což udělali významné značky, že rovnou prodávali kabelky omotané vlastně tím to ouško omotané šátky. To bylo velmi, velmi efektní, ale to už je trošičku pro fančmekry, kteří se v té módě nejenom vyznají, ale baví je to natolik, aby si pohráli i s těmi ručkami. Ale uvázat si šátek takto na kabelku, na obyčejnou černou nebo třeba takto háčkovanou, můžete úplně všichni a uvidíte, co to s tím modelem provede. A nebo si šátek dáte do vlasů. Další možnost. Máte dlouhé vlasy a nosíte třeba drdoly nebo copy. Omotejte gumičku, omotejte drdol. Máte dlouhé vlasy rádi rozpuštěné, můžete si třeba udělat takovouhle čelenku, a nebo úvazu a možností, jak nosit šátek, je skutečně mnoho. A troufnete si na look à la Dior? Proč ne? Je to čistě o vás. Tady vlastně používáme šátek 53x53. Slouží v podstatě i proti větru a proti povětrnostním podmínkám, takže není to jenom jako ozdoba, ale můžete to vlastně používat v mezidobí, kdy ještě nechcete nosit čepici, nenosíte klobouky a prostě si na ty šátky troufnete. Druhá verze je ale úplně jiná. Třeba takováto. S dlouhými šátky potom můžete kouzlit různě. Můžete si je přehazovat, různě variovat, skládat i nechat takto. Každopádně ochráníte si uši, ochráníte si krk a vypadá to jednoduše jinak. Pojďme se na něj podívat zblízka, protože tento je skutečně mimořádný a nás baví velmi. Lesní svět, který jakoby se odrazil v nádherné barevnosti zelených tónů. Je tam i modrá, oranžová, je to překrásný kousek, který už teda, co se týká velikosti, tak je to ta 110 na 110. A lehký úvaz, který si teďka ukážeme, je úplně snadný, zvládne ho každý a je hlavně rychlý, protože na YouTube najdete spoustu úvazů, které ale třeba buď musíte natrénovat, anebo si na ně prostě ráno nevzpomenete. Na toto si vzpomenete určitě. Buď ho navážete, jak jsme si ukazovali na začátku, to znamená do toho dlouhého obdélníčku, anebo si ho takhle navrstvíme, předáme dozadu. A teď co s těma koncema? Tak buď je necháte plandat, to je klasika. Nebo je svážete pod šátkem, další klasika. Ale já mám mnohem rychlejší variantu a mnohem efektnější variantu. Tyto dva kousky prostě postrčíte kolem krku, vyndáte je dolů a šátek potáhnete. Toto dáme krásně snadno do kabátu. A šátek drží a může nám tady dělat tyhle ty efekty, které když třeba máte šátek i různě graficky zdobený, tak tam potom vznikají díky těmhle zakončením úplně jiné verze. Druhá verze, jak ještě z tady toho základního uvázu udělat úplně něco jiného, tak je, že ten šátek vezmete a protáhnete ho ze spod. To zvládne ráno úplně, ale úplně každý. Takže já chápu, že ten čas na tu úpravu máme omezenější, není to tak snadné, zvlášť ty ženy, které třeba brzo ráno vstávají a tak dále, tak si říkají, ježiš, co s těma šátkama budu dělat. Ale v tuto chvíli v podstatě máte u vás úplně ke krku, takže vás nic nemůže ohrozit, žádný vítr, déšť, já nevím, co prostě máte zakrytý krk a zároveň tady zůstaly dva kousky, se kterými si už můžete hrát, buď ještě jednou dozadu, nebo třeba do kožené bundy necháme na volno, nebo přitáhneme pod kabát a zavážeme. Je tam spousta možností, záleží na tom, kam
chcete pustit tu módu. No a teď je na čase si pustit video, kde uvidíte nádherné šátky zblízka, uvidíte jejich detaily, uvidíte jejich krásu, kde se odleskávají na sluníčku, abyste poznali, což je vlastně za mnou schováváme. Takže pojďme na video. Milovnice hedvábí, pojďme na nějaká fakta. Hedvábí z bobce morušového, což je motýl, takže je to vlákno z jeho kokonku. Bourec morušový, luxusní záležitost v tom smyslu, že v Číně se císaři a všichni movitější lidé vždy oblékali do hedvábí právě z toho důvodu, že má mimořádné vlastnosti. Je velmi pevné na to, jak je tenké, vtahuje pružné, což je skutečně mimořádná vlastnost, stálobarevnost, dlouhotrvající barva, mimořádné odlesky a hlavně můžete vyhotovit výrazné odstíny. Proč vám to říkám? Mnoho z vás třeba nechápe, že ve lněné vlákně se nedá vytvořit tak sytý odstín a když se tam vytvoří, tak samozřejmě praním se to vlákno nějakým způsobem otvírá a ta barva se z toho vymývá. Hedvábí je mimořádné v tom, že u něj docílíte efektních, výrazných barev, které by nebylo tak snadné vytvořit na jiném materiálu, než právě na hedvábí. Takže tady vidíte, že potom ty kousky jsou zcela mimořádné, co se týká sytosti odstínu. Jak udržovat hedvábí, jak se o něj starat? Tak určitě pozor na nějaké ostré prstínky, ostré řetízky a jako normálně nechty a všechno zvládne úplně v pohodě, ale jako na ten zátrh je třeba náchylnější než třeba polyester, když bychom to srovnávali s klasickým polyesterem. Ale ta udržba není nikterak složitá, stačí prostě prát v ruce na nízkou teplotu, to znamená teplota nižší, než je vaše tělesná teplota, na těch 30 stupňů ideální záležitost. My brzy naskladníme z Frasu speciální šamponky na hedvábí, takže když byste si potom chtěli pořídit, tak u nás na www.legabriela.cz najdete přímo výrobek, který je určen na šetrnou udržbu a šetrné prání právě hedvábí. Dá se žehlit z ledinka, nejlépe parou, pokud je to možné, protože když byste ho vyžehlili třeba na moc vysokou teplotu, tak může ztratit svůj odlesk. Takže toto jsou jediné věci, které je důležité dodržovat, jinak vám bude sloužit dlouho. A co bych ještě tady chtěla zmínit, mám na sobě v tuto chvíli džíny. A hedvábí skvěle doplňuje právě denim, protože to kouzlo toho casual materiálu, toho jakoby ala kdysi monterkového v podstatě, protože denimové kaloty byly určené na práci, tak je tam vzniká nádherný kontrast toho luxusu s tím pevnějším materiálem. No a kam do džínu?
Určitě využijte poutka, malinký šátek protáhnete, uděláte si úvaz ala na začátku, kdo si to nepamatuje, tak si to pustí znovu od začátku a zkusí si to, uděláte ten úvaz, aby ten šátek nebyl tak velký a protáhnete jenom poutkem, a nebo si koupíte větší šátek a vlastně protáhnete všemi poutkami a zavážete na straně. Opět to vypadá jinak, opět je to něco extra a dotvoří to třeba i minimalistický look, celý v modrém, a teď tam dáte ten šátek jako akcent. Tak tomu já říkám moda, to je hra, to je prostě to kouzlo toho, jak si užít to, co nám ten svět vlastně přináší, a to jsou ty nejluxusnější přírodní materiály. Já vám v tuto chvíli poděkuji. Děkuji, že sledujete náš pořad. Děkuji, že nakupujete na www.legabriela.cz. Ty nám ctí posílat každou dodávku, každý balíček. Děláme všechno pro to, abyste byli spokojené. Jestliže si nevíte rady s velikostmi, určitě pište. Buď u položky máte na dotaz, takže klikněte, dotaz odpovíme, jakmile to bude možné. A nebo samozřejmě neváhejte volat, kontaktovat nás jiným způsobem. Děkuji, že jste, já věřím, že jste načerpali spoustu informací a že se vám tento díl líbil. A příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube La Gabriela a Móda bez mula.